Dobrý den, milí diváci. V Uherském Brodě začala největší stavební akce posledních let. Zprávy z tohoto města proto zahájíme u vlakového nádraží, kde odstartovala druhá etapa budování dopravního terminálu. Symbolickým poklepáním na základní kámen začala 4. června v Uherském Brodě výstavba druhé etapy dopravního terminálu, jak se projekt nového autobusového nádraží a prostoru před nádražím vlakovým nazývá. Největší zásluhu na realizaci tohoto dopravního uzlu v centru města mají fondy švýcarsko-české spolupráce, které přispěly částkou 5,5 milionu švýcarských franků. Jedná se tak o druhou nejdražší investici švýcarské strany do rozvoje infrastruktury v České republice. Tou vůbec nejdražší bylo prodloužení tramvajové trati v Olomouci. Celkově činí dotace švýcarských fondů bezmála 2,4 miliardy korun, mimo jiné do oblasti regionálního rozvoje a boje proti korupci. Tento dopravní terminál bude představovat, řekl bych, průlom v hromadné dopravě ve městě. Dojde k centralizaci železniční a autobusové dopravy do jednoho místa. Budou jednotná nástupiště bezbariérová, zastřešená, dojde k úpravě přednádražního prostoru. Zlepší se tím dopravní situace v Uherském Brodě. Například se omezí tvorba kolon, městská hromadná doprava bude dostupnější a stejně tak se sníží znečištění způsobené výfukovými plyny. Stavba by měla být hotova v říjnu 2015 a původně byla vyčíslena na 100 milionů korun. Díky veřejné soutěži však náklady klesly téměř o třetinu. O osudu zbylých 30 milionů nyní mezi zástupci města a švýcarskou stranou probíhá jednání a z předběžných diskuzí se zdá, že by mohly peníze v Brodě zůstat. Vytipovali jsme přibližně 600 záměrů, kterými by bylo možné celý projekt rozšířit. Tato šestice byla švýcarské straně dnes předložena k diskuzi a budeme čekat verdikt od donora, které z těchto záměrů můžeme dále připravit k realizaci. Například současná situace okolo vlakového nádraží, kde se často tvoří zácpy. Pokud budeme schopni najít nějaké řešení, velmi rádi se do toho pustíme. Naším cílem je podpořit město Uherský Brod v řešení problémů, které samo pokládá za nejvážnější. Bývalý penzion, dnes dům s pečovatelskou službou Za humny, stojí v Uherském Brodě už 20 let. Toto významné výročí oslavili klienti, současní a bývalí zaměstnanci i zástupci městského i krajského úřadu poslední květnový pátek. I když počasí neukázalo svoji nejpříznivější tvář, před domem s pečovatelskou službou Za humny v Uherském Brodě bylo v pátek 30. května pořádně rušno. Tamní obyvatelé totiž oslavovali 20 let od založení svého současného bydliště. Pozdravit je přišli mimo jiné bývalé pracovnice a ty současné zorganizovali pestrý program. V 9 hodin přišly děti z katolické školy se svým folklorním souborem Holůbek a připravili nám opravdu krásné dopoledne se svým vystoupením i s cymbálovou muzikou. Pak jsme spustili videoprezentaci. Prezentace probíhala ve vestibulu domu s pečovatelskou službou po celý den. Odpoledne dostala slovo opět hudba, a to v podání orchestru Stanislava Sládka, který funguje při základní umělecké škole. Samozřejmě i současní zaměstnanci připravili nějaký krátký program. Také děti z nízkoprahového zařízení přišly se svou krátkou humornou scénkou. No a samozřejmě nás přišli pozdravit i milí hosté. Za město to byl pan místostarosta Hrdý a z krajského úřadu pan radní Ladislav Krištof. Vyvrcholením 20. výročí otevření domova byl dort v podobě budovy penzionu a poděkování klientů jejich ředitelce. Je to skutečně poměrně dlouhá doba na penzion tohoto formátu, protože byl vlastně jeden z prvních v České republice postavený penzion tohoto typu. Jsme strašně rádi, že 20 let tady vydržel a jenom ta stavba, ale že zejména vydrželi kvalitní mezilidské vztahy mezi jeho obyvateli i zaměstnanci, které jsou tradičně na vysoké úrovni. Dobré vztahy se pěstují stále. Tvář domova se ovšem zásadně proměnila. Současná podoba je v podstatě architektonicky k nepoznání od té, kdy se penzion v roce 1994 otvíral. Nicméně právě v minulém roce prošel penzion generální rekonstrukcí obvodového pláště, byla zateplena fasáda a vyměněny všechny okna. V domě s pečovatelskou službou Za humny žije 85 lidí. Většina z nich bydlí po jednom v garzoniérách anebo v bytech pro druhy a manželské páry. Mezinárodní den dětí letos připadl na neděli 1. června. Nejrůznější instituce se jim snažily svátek zpříjemnit. Dům dětí a mládeže v Uherském Brodě připravil tradiční pohádkový les. Už o den dřív svátek dětí oslavili v místní části Újezdec.
I když svůj svátek slavili děti v neděli 1. června, do pomyslného pohádkového lesa se v újezdci mohli vydat už v sobotu. Odpoledne poblíž bývalého mlýna procházeli celkem 10 stanovišť. Na stanovištích se objevovaly různé pohádkové postavy, Sněhurka jejich 7 trpaslíků, Leontýnka s rytířem, Šašek se svým malým košpárkem. Jednotlivá stanoviště navštívilo na 160 dětí, plnili různé úkoly a sbírali razítka. Po splnění tady těchto různých úkolů se děti vlastně zhromáždili na hřišti, co tady máme v obci, a tam bylo vlastně ukončení, kde měli kolo štěstí, kde si mohli vylosovat různé věcné ceny, opékání špekáčku, potom rozdávání zmrzliny. Odměnou za splněné úkoly byly nejen perníčky, ale i další sladkosti, hrníčky nebo pastelky. A vystoupilo také újezdecké ujeté divadlo. Pohádkovou cestu zorganizovali místní spolky, sdružení rodičů, vedoucí malých fotbalistů a občanské sdružení Mozaika. Svátek těch nejmenších oslavoval také Uherskobrodský dům dětí a mládeže. V pohádkový les se v neděli 1. června proměnil park pod muzeem Jana Amose Komenského. V letošním roce máme 30 atrakcí pro děti, skákací hrad, jízda na čtyřkolkách a ještě máme jízdu na koních, což je v letošním roce novinka. V rámci toho pro rodiče jsme ještě připravili kulturní program a občerstvení. Děti musely zvládnout úkoly na 14 libovolných stanovištích ze 30. Každé stanoviště rozvíjelo zručnost, paměť nebo představivost a bylo spojené s nějakou pohádkou, třeba perníkovou chaloupkou nebo popelkou. Lanové aktivity ale odkazovaly spíš k dobrodružství Indiana Jonese. Svoje hudební, respektive rytmické vlohy mohli malí účastníci akce v parku pod muzeem otestovat při bubnování. Už několik let se navíc k oslavě Dne dětí připojují uherskobrodští hasiči. Jdou vlastně také lanovém centru po žebříku, potom překonají takovou dráhu kuželkovou. Teď tady máme vlastně takový vak, který oni prolezou. Máme tam hasicí přístroj, kde vlastně oni musí 4 kuželky zhodit a potom dostanou razítko. S manželem a dcerkou Tereskou si Den dětí užila také Renata Koptáková. Máme už 6. stanoviště za sebou, úspěšně. A jak to Teresku baví? No super, myslím si, že je v tom úplně výborná. A je tady poprvé, nebo jste tady poprvé? Byli jsme už loni, ale letos je to určitě lepší, protože už máme 5 roků, takže už tam to jde všechno líp. A jak se vám jinak líbí celkově třeba tady ten Den dětí, ty stanoviště? Úžasné, myslím si, že je to úplně super. Děti, které úspěšně splnili úkoly, si rozhodně zasloužili něco z pohádkového pokladu. Třídenní bílokarpatské slavnosti odstartují v pátek 13. června. Pestrý program nejenom v centru Uherského Brodu potěší fanoušky rockové muziky, folkloru, podporovatele tradičních potravin a řemesel. Do Uherského Brodu opět po roce zavítá Bílý Karpat. Kdo ale nechce čekat až do neděle, může se v centru města zastavit už v pátek 13. června. Tradiční slavnosti totiž odstartují rokovou nocí patriotů. Vystoupí tady 7 kapel, z toho 2 ze Slovenska. A koho láká divadlo, ať zavítá do Domu kultury, kde se odehraje konverzační komedie Na drátě je klokan. Sobota bude věnována jako vždy jarmarku tradičních lidových řemesel, plus bude probíhat i Den Nardenu. Kulturní program bude poměrně bohatý. Dopoledne bude hrát orchestr Stanislava Sládka. Odpoledne vystoupí Janek Ledecký. Nebude chybět folklor, šerm, vystoupení holandských interpretů nebo kapely November the Second s americkými hosty. Řada akcí bude probíhat také za muzeem. A to jednak tradiční dřevorubecká soutěž, následně potom do ukázky dovednosti forvanů v ovládání koní. U restaurace Balkán odpoledne bude hrát country kapela. A součástí bude i kovářské sympózium. Program vyvrcholí v neděli. V centru Uherského Brodu se budou prezentovat gastrofirmy a hrát budou soubory z širokého okolí. Jedná se o prezentaci vystoupení všech mikroregionů celého regionu Bílých Karpat. Novinkou letošního roku je, že bude zde zastoupeny i mikroregiony, které dřív nebyly, to je od Valašska,
až po Strážnicko, Ostrovsko, Veselsko. Letošní novinkou je nedělní fotbalový turnaj na stadionu Lapač o pohár Bílých Karpat. A v rámci slavností se koná také řada doprovodných akcí. V galerii Panský dům bude výstava Sdružení výtvarných umělců Moravsko-Slovenského pomezí. V Kvé galerii fotografie s tématem Bílokarpatského pohoří a v Kafé klubu snímky ptáků z této oblasti. Zuška představí Brody v Brodě. A to je vše z událostí z Uherského Brodu. Mějte krásné dny a nezapomeňte nás sledovat opět za týden.